například Simone Corza či Egerter Pons a Naimi. To jsou muži, kteří by se měli v této třídě najisto objevit i v příštím roce. Takže v tuto chvíli vidíme největší úspěch českého motocyklového sportu za poslední roky a já si troufnu říci, že je největší úspěch českého sportu v letošním roce, protože musíme vzít do úvahy, jak moc jsou motocyklové závody populární v celém světě a Vito Ippolito, opět tedy nově zvolený prezident FIM, nedávno byl opět tedy zvolený na další funkční období, předává ceny závodníkům, kterými jsou v tuto chvíli třetí Julian Simon, André Janone a Karel Abraham. Je to úspěch, který se nedá ničím více potrhnout, neboť motocyklový sport skutečně sledují po celém světě, po několika světadílech miliardy diváků, miliardy příznivců a proto si myslím, že Karel Abraham je v tuto chvíli bez jakýchkoliv diskusí nejúspěšnějším českým sportovcem za rok 2010. Karel Abraham, historicky první Brňák, který vyhrává velkou cenu. Přátelé, zazní česká hymna na počest vítěze závodu mistrovství světa. Tak si pojďme vychutnat a pojďme si vzpomenout na ty všechny chvíle, které musel Karel Abraham, tady ještě samozřejmě vítězný tým dostává tu cenu, jeho italský mechanik. A pojďme si tady vzpomenout na všechny chvíle, které předcházely tomuto krásnému momentu. Krásná píseň. Karlovi Abrahamovi. Já bych Karlovi Abrahamovi popřál, abych ve svém životě ještě slyšel alespoň tolikrát, kolik jeho krajané z Brna, bratři Pospíšilové, aby prostě si tuto hymnu mohl vychutnat a já věřím, že vzhledem k tomu, že mu je teprve 20 roků, že k tomu ještě dojde a dá se říci, že ty poslední dvě sezóny, které Karel absolvoval, jsou fantastické, progres tohoto závodníka je po všech stránkách, ať již tedy na závodní dráze, ať již v komunikaci s médií, prostě stává se z něj obrovská osobnost našeho sportu. A šampaňské na počest vítězného založili i nový juniorský tým, ve kterém jede nový mistr republiky Karel Hanika, mladý kluk, který vyrát ve stopách Karla Abrahama. A v každém případě teď Karel Abraham vychutnává radost, kterou si každý z vás to alespoň při některém závodě stále nastupních vítězů určitě může potvrdit. Je to krásný pocit a český závodník to dokázal. Přátelé, já se s vámi budu loučit a za chvíli